14. sjezdu komunistické strany Československa bylo podstatně zdokonaleno materiálně technické zabezpečení Sboru národní bezpečnosti. S postupujícím budováním rozvinuté socialistické společnosti se stále více uplatňoval při výkonu bezpečnostní služby vědecko-technický rozvoj. Byly využívány v širším měřítku prostředky moderní techniky, rozvinula se rezortní vzdělávací soustava. Tyto skutečnosti umožnily zvyšování efektivnosti bezpečnostní služby. V současné vývojové etapě více než dosud vynikla úloha československé bezpečnosti. Do popředí vystupují výrazněji požadavky na preventivní a výchovnou práci, na další zvyšování politické i odborné kvalifikace příslušníků. Růst významu Sboru národní bezpečnosti v naší etapě rozvoje nevyplývá z toho, že by rostla kriminalita, stoupala činnost nepřátelských a protispolečenských živlů, nebo že by byl ohrožen veřejný pořádek. Jde však o to, že vysoká úroveň bezpečnostních orgánů a samozřejmě také prokuratur a soudů v našich podmínkách, obdobně jako v dalších socialistických zemích, je důležitým faktorem vytváření ještě příznivějších podmínek pro mírovou budovatelskou práci. Činnost Sboru národní bezpečnosti vysoce ocenil na 15. sjezdu komunistické strany Československa soudruh Gustáv Husák, generální tajemník jejího ústředního výboru a prezident republiky slovy. Sbor národnej bezpečnosti chrání socialistické vymoženosti a verejný poriadok, zabezpečuje podmienky pre pokojnú, tvorivú prácu nášho ľudu, vedie boj proti všetkým nepriateľským a proti spoločenským živlom. Práca príslušníkov bezpečnosti vyžaduje obetavosť, uvedomenie a oddanosť veci socializmu. Zasluhuje si uznanie a podporu širokej verejnosti.